Druhá výluka v centru vyloučila ulici Havlíčkova dlážděná s tramvajovou zastávkou Masarykovo nádraží. Na rozdíl od minulé výluky tento úsek neobsluhují žádné pravidelné denní autobusy, takže byla zavedena náhradní autobusová linka X3. Svůj úsek z Masarykova nádraží na Florenc projíždí také ulicí na Florenci, kde byla při minulý výluce náhradní zastávka Masarykova nádraží pro 207, náhradní zastávka Masarykova nádraží pro X3, ale je v pravidelný tramvajové zastávce Masarykova nádraží přímo před nádražní budovou. Touto ulicí dojede linka X3 na Florenc, kde je možný přestup na zkrácené tramvaje. Ty se zde vzájemně prohazují. Linka 20 od Malostranské pokračuje jako trojka na Kobylisy, a protože je trojka páteřní linka s krátkým intervalem, stejně dopadla i 26 z Divoké Šárky. V opačném směru zase linka 3 pokračuje buď jako 20 nebo jako 26. Takže tramvaje už obratiště Florenc nepoužívají, ale používají ho teďka autobusy X3, který u 207 mají výstupní zastávku, tady to pak projedou a čekají u výstupní zastávky 194 a jejich nástupní zastávka je potom zase u 207. Ze své počáteční zastávky Florenc jede linka X3 po stejné trase rovnou na Masarykovo nádraží. Ani v jednom směru se tak X3 nedostaneme na Bílou Labuť, ale tam už jezdí pravidelné tramvaje. V opačném směru zastávka X3 z nějakého důvodu není v zastávce tramvaje, ale až v zastávce Airport Expressu za rohem, což mi osobně přijde docela matoucí. Přitom bylo to tramvajové nástupiště při výluce bez využití, ale díky zatáčce může linka X3 jednoduše objet následující blok a dojet na provizorně zřízenou tramvajovou zastávku Senovážné náměstí. Mimochodem, tahle zastávka má dlouhou historii, ale hlavně tu byla už několikrát při jiných nedávných výlukách. Na Senovážném náměstí se potom zase střídá trojka s 5 a 26. Dále už pokračuje X3 zpět přímo podél tramvajové tratě. Linka 6 byla v rámci této výluky ukončena už na Myslíkově u Karlova náměstí. Příští výluka bude ta největší z těchto tří a uzavře náměstí Republiky.